Překvapivým tahunem v digitalizaci je ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka. Kdopak by si myslel, že to budou právě Piráti, kteří digitální agendu budou nastolovat, tak se šeredně mýlil. Byl to právě Jurečka, kterému se vyplatilo na začátku najmout na své ministerstvo opravdové experty a nejvíce pokročil s celou digitalizací na českých ministerstvech.